Čus, já jsem zpět s novým videem a jak vidíte, jsem poprvý na freeridovém kole od úrazu. Doufal jsem, že to ještě letos stihnu a zadařilo se, takže dneska první ježdění na velkém kole po dlouhý době, takže se na to fakt hodně těším. No a kam jinam bych měl vyrazit na první ježdění na freeriďáku, než do svojí skoro domácí Kálnice. Takže dneska tady budu jezdit s Viktorem Novákem, který je tady v podstatě teďka, dalo by se říct, lokál, protože tady už přebývá nějaký 3 nebo 4 měsíce, takže to tady má teďka docela najetý, si myslím. A takže se koukneme na nějaký klasický traily. Jsou tady zase nějaký novinky od posledně, tak jako vždycky v Kálnici je tady něco novýho. Takže jsem na to zvědavý, co je tady postavenýho a co vlastně všechno budu schopný pojezdit. Noha zatím vypadá, že mě nebude úplně obtěžovat, takže se na to hodně těším a doufám, že si ten dnešek pořádně užijem. Ahoj, Kubo. OK, tak jedem a první trail bude klasický Big Vito. Tam byl novej ten začátek, nová ta startovka, která vypadá fakt brutálně. Co to bylo za rodeo? Jo! Dobrý přestřel. Vydělaný boner. Klasický. Dablíky. Čioch! Vidíš ho? Husté, husté. To jsem skoro vyletěl. Yes! A tohle to prostě neomrzí. Já jsem fakt rád, že jsem tady zpátky. A fakt jsem se na to těšil. Suicide, jo. Yeah. A na velký to by asi bolelo mě trošku. Yeah. Yes. Manuál se nekoná. Dobré. Začali jsme docela z ostra tím Big Vitem, tak teďka bychom si mohli dát tady tu airlineu, která je hnedka vedle vleku. To je docela zajímavá trať, zábavná, spoustu skoků, takže pojďme na to teďka. No a teď si dáme tady tu airlineu, tu už jsem dlouho nejel. Samozřejmě už jsem teďka dlouho vůbec nejezdil, ale i naposledy, když jsem tu byl, tak jsem to vůbec nejezdil. Jo, ale jsou trošku hnoje. Jo, ale tohle je taky dobrý. Jo. Ty tošky jsou strašně stresy. Když jsme se pustili do těch skákacích line, o kterých samozřejmě tady v Kálnici je to hlavně, tak samozřejmě jsme se museli jít podívat i na tu velkou Big Airlineu, kde jsou ty největší skoky, ten největší a nejdelší 15-metrový skok, který tady v Kálnici mají. A na téhle line se odposledně, co jsem tady byl, událo docela hodně změn. A to hlavně v té druhé polovině, vlastně dáme nahoře ten úplně velký 15-metrový skok, tady je ten další velký skok. A tady vlastně následovaly nějaký 4 nebo 5 takových klopenek. A teďka úplně nově
to tady trošku změnili a jsou tady dva další nový skoky, které jsou taky docela velký, takový posíláky. Takže to vypadá dobře, tady zase víc skoků, údajně to funguje fakt dobře, takže jsem na to zvědavý. Podmínky jsou dneska docela hezký, před pár dnama pršelo, takže to není vyschlý, je to prostě pěkně to drží. Ale tím, že už je přece jenom dost pozdní podzim, tak některé ty tratě moc nevysychají už teďka. A včetně té velké Big Airliny, kterou jsem doufal, že pojezdíme dneska taky, ale na tu je to bohužel trošku moc pomalý, trošku moc mokrý, takže to bohužel budeme muset dneska vynechat. Každopádně jsou tady ještě nějaké další tratě, nějaké další věci, takže uvidíme, co ještě všechno dneska pojezdíme. Teďka bychom si asi dali tady tu dual slalomovou trať, kterou jsem vlastně nikdy nejezdil. A je teďka docela dobře vyšejpovaná ještě po tom bikefestu letošním, takže zkusme teďka tu duálku. Tak jedem, takový polozávody ale jenom. Polozávody, jen polo? Jedem? Jo, tak jo. Ježiš. Jo, Viktor to má samozřejmě najetý trošku víc než já. Takže mi zřejmě pěkně naloží. Ale je to fakt hezký, je to pěkně postavený, to rychlý. Tak remíza, jenomže jsem jel na té rychlejší trati. Tak jdem dál. Bohužel ta slopestylová trať je trošku mokrá, takže zvlášť a na tom velkém kole to asi není teďka úplně jezditelný. Ale nevadí. Samozřejmě tady je toho mnohem víc zábavného než jenom slopestyle. Jo! Yeah. Haha, you! Nice. To normálně dobrý tohleto. Jíč. Jedem. Tak, teď si dáme ještě tady oblíbený to funny enduro, přestože je to taková trať prostě spíš pro začátečníky, jak je super zábavná. Jede to rychle, jsou tady nějaký dubly a tak dále, takže tohle je vždycky prostě dobrá zábavná trať, to asi ti, kteří mě sledují víc, asi už vědí, že tady rád jezdím. Yes! Whoa. To je to docela uklouzaný takový. To mě hořej nohy z toho úplně. Hele, tak dneska super ježdění, poprvé na freeridovém kole, super pojezd tady s Viktorem, díky moc. A samozřejmě vlastně kam jinam se mohu vyrazit než do Kálnice a zvlášť tuhle tu dobu, protože myslím, že většina bike parků už je teďka zavřená, tady v Kálnici se pořád jezdí a jezdí furt se tady. Makáme a furt stavíme. A jezdí se tady dobře, jako vždycky, takže ježdění bylo super a mám z toho radost, že jsem si zase užil ještě trošku toho podzimního ježdění. Tak jo, hele, já doufám, že vás to bavilo, ještě jednou díky Viktorovi a budu se těšit zase příště na viděnou. Tak jo, mějte se pěkně a zatím.
Čus!